Hezky dobrý večer přeji vám všem divákům televize Barrandov a tentokrát teda opravdu zavolejte k televizním obrazovkám babičky, tetičky, sestřenice, sousedky, protože dneska to bude naprostá bomba. Víte, jsou tři skupiny hostů. Ta první skupina to jsou herci, zpěváci, moderátoři, kteří k sobě domů zvou televizní štáby a novináře běžně. Druhá skupina to jsou umělci, kteří se malinko nechají přemlouvat. No a třetí skupina, do té patří můj dnešní host, ti k sobě domů pustí málo koho. Tak se podívejte na tenhle ten nádherný dům, kdo pak v něm může bydlet? No a pro koho pak mám tenhle ten dáreček? Nechte se překvapit. Ještě možná jedna malá nápověda. Jsme v Otvovicích. Můžem dál? Jak reagují chlapi v místní otrovický hospodě, když přijde Lucie Bílá, jen takhle odplotný, po 10 minutách čančání. Oni mě rádi, protože většinou platím, takže... A byl to jeden z nejkrásnějších dní. Měla jsem tam sebou svého tatínka, tatínek si na to koupil kvádro. Já mám pocit, že i kdybych kličkovala jako zajíc, stejně bych tohle to povolání dělala. Jsme tady, já vám musím říct, mě úplně buší srdce, já mám trému, jakou jsem snad nikdy neměl. No tak jsou tady tři zvonky, tak který z nich to bude, no tak zkusíme ten první, no. Snad to někde zvonilo. Haló? A nic. Já možná zkusím ten druhý, nebo nejse vidět, já nevím. Ano? Dobrý den, tady Aleš Cibulka s pořadem Můžu dál, můžeme dál? Já se omlám, ale maminka tetínek není doma. A je doma tetička Bílá? Tetička Bílá je tady, ahoj. Je, můžu jít dovnitř, tady jdu správně? Pojď. A mám tlačit nebo tahnout? Zkus oboje, ne. A kudy mám? No, to jsem se už nezeptal. Já vylezu ven a řeknu. Jo, takhle, a jak vás poznám? Já jsem taková vysoká, inteligentní blondýna, modrý oči. Tak to poznám. Tak schválně. No, to se jí řekne, můžu dál, no, ale... Haló? Tady nikde nikdo? Ano? Tady. Je, to je ona, to jsem viděl v televizi. To jsem já. Je. Pojď, hele, zkusíme si Romeo, pojď. Kdo to říká? Romeo, to máte Romeo, říkat... proč si Romeo? No, ale on pak leze na ten balkon nahoru. Už mi taky není 20. Já si vás vytáhnu. Já vám něco nesu a kudy... Alešku, hoďte to a můžete už jet. Jo? Ne, jeďte vokolo, nedělal si legraci. Takhle vokolo, ne, nechytím. Vokolo? Vokolo. Ano. A tamhle jsou schody. Ano. A nahoru. Jo. Je to asi 6 kilometrů trnitou cestou. Ano, 22 na Pavla. Za hodinu jsem u vás. Jo. Tak jdem. Alešku, pohlase. Jdu správně. Je. Tady je tolik vchodů. Je. Je to rád, dámy a pánové, milí diváci, vy jste určitě poznali. Dnes v Můžu dál osobně největší bomba, Lucie Bílá. Jo, děkujeme to zase za pozvání. Ahoj, já vás ráda vidím, zlato. Taky, vy krásně voníte, ještě líp vypadáte, je to úžasný. To je hezký. Tak já vám všechno ukážu. Mě všechno zajímá. Já jsem prvně v životě v Otvovicích a jsem nadšenej. Já jsem o tom jenom slýchal od malinka vždycky Otvovice. Je to tady krásný, takže tady malá Lucinka, Hanička se narodila tenkrát vlastně. Já to tady mám strašně ráda. To je prostě nádherný místo, hlavně vám ukážu, tady jsem chodila do školy. Hele. Hele. Tahle ta národní škola? Jo, jsem se chodila do první, malinká. Do druhé, do třetí, do čtvrtý, do pátý. Byla jsem zamilovaná do Jardy Prosickýho. Asi 4 roky vlastně, pátou třídu jsem se našla ještě 3 jiný. To šlo rychle. No a Otvovice, co je tady zajímavého? Tady je kostelík nějaký. Tam jsem viděl nějaký kulturák. Kulturáček, no. Ať se tady tak jako zorientujeme. K tomu mám takovou jednu věc, ale nevím, jestli o tom teďko mám takhle hnedka. Co tam máš? To je dárek, ale až se dozvím teďka to tajemství, jako jste to tak nakousla něco, co s kulturákem? No, já jsem se tady v té vesnici narodila, a protože si myslím... Pozor, máte tady myslím, vosu a blíží pořádku, se, abyste nebyla v autu a raně natekla. No tak já, kdyby mě pícha schválně tady, že by to jako, že bych to měla hezčí ještě. No, já jsem se tady narodila, myslím si, že už tady odsud nikam nepůjdu. Jak říká tatínek, prostě máme tady všechno, co potřebujeme. Školu, domov, důchod, co až bytov. Takže já už odsud prostě nikam nejdu. Ne, konec legrace. Máme tady jediný kulturní centrum, kde se můžeme jako na jediném místě my všichni tady lidi v Otvovicích scházet. Sál velký, kde jsem já v 7 letech poprvé zpívala před lidma,
malý sál, kde jsem v 15 dostala občanku, srdeční záležitost, ale hlavně jediný kulturní centrum tady v té vesnici. A protože současně majitelé se rozhodli to prodat a protože se jim nabídlo jenom malometrážní byty, sklady a kanceláře, tak jsem se prostě rozhodla, že to tak nemůžu nechat a rozhodla jsem se, že to zachráním. Ale ne. A koupila jste, to se mi líbí. Hvězda si koupí svůj vlastní kulturál. No, no to není zas tak úplně jednoduchý, že já nechci, já nejsem žádný podnikatel. A není to jednoduchý, je to veliký, je to celý na rekonstrukci. Ale prostě pro mě je to tak strašně zásadní a tak důležitý, nejen to té vesnici vrátit, ale těm lidem, který tady mám ráda, že prostě jsem se rozhodla, že budu Šárka a že začnu bojovat. A tak chodím po lidech, aby mi poradili, aby mi pomohli, protože to je velký voříšek a docela tvrdý voříšek, ale stojí to za to. Já teď vlastně žiju jenom proto. Já pořád na tom myslím a stávám s tím a zdá se mi o tom a je to pro mě tak důležitý, že nikdy toho nebudu litovat. Prostě zachraňuji něco. A kdybychom totiž ztratili tady ten dům, který mimochodem je číslo 1, ano. To byl první dům tady naší vesnice, tak bychom ztratili srdce naší vesnice. Už by tady lidi jenom bydleli, anebo procházeli. A to je špatně. Je fakt, že ta kultura je důležitá, ale má to jednu velkou... Takže já to mám první koncert 12. A to je cvičená vosa nějaká? To je cvičená, nějaká... no, jmenuje se Blanka. Tak je vosa Blanka tady... Blanko, prosím tě, počkej chvilku, no, teď si povídaj dospělý. Otravná Blanka, ale napadlo mě, že je strašně výhodný, že až budete takovou jako opravdu stárnoucí zpěvačkou v těch 95 letech, až už to jako nedáte ani do Prahy, tak sejdete, jenom tady si vemete nějaký ty šatičky. Já už to plánuju příští jenom takhle jako dokulháte do kulturáku tady jako... Ne, tady mi natáhnu takhle vyš jako mikrofonem. Ne, takhle, já bych tady chtěla zvát kamarády, chtěla bych tady dělat divadlo, chtěla bych pro děti, protože my děláme tady maškarní plesy a děláme tady dětský dny a tak. A chtěla bych nějaký vyžití, dokonce v tom sále se dá i cvičit, jak je veliký a... Ale bude to teda jako těžká práce. My ale, se hlásíme jako první to... něco. Jako pokud v tom sále nebudu muset cvičit, tak ne, cokoliv. Ne, takový besedy třeba s váma. Já si myslím, že vás tady lidi milujou, tady to bude super. A vás tady lidi milujou? To je hezká pochvala. Já právě nevím, jako to... jsem se radši neptala. ale tak doufám. Tak dobře, tak za to, že jsem se dozvěděl, jak je to s tím kulturákem, já tady mám dárek. Botičky. Ale ne, no, botičky. Tak já jsem řekla, už jsem vám dal všechno. Jako, co, jo, jako překvapení, sadu na háčkování, sejdeme se na cibulce, já nevím co všechno. A tak jsme jakoby pátrali. A je to taková věc, schválně si na to přijdete, jo? Tak vypadá to jako botičky, ale vy jste nedávno v nějakém rozhovoru řekla, že konec černý a bílý barvy, že chcete jít do barev. To dokazujete tady nádherně. Ano. A že jsou to dvě barvy, které vás teď budou zajímat a to... Červená. A? Bílá. Pamatuje si to. Výborně. Tak, další soutěžní otázka. Co má společného vaše první deska a zatím vaše poslední deska? Mám tím Já si myslím, že to budou takový bílý tenisky. Prostě, takže zpěvačky nejsou chytrý. Nejsou to bílý, tenisky jsou to, nevím, jestli jsou neposlušný, ale jsou to tenisky. Ježišmarja, ale to je právě jedno. Jsou bílý a jedna je také... A kam šly ty druhý? Ty máme taky potom, Aha. Já jenom koukám, jestli nejsou obě. Jo, pravá a levá. Trefili jsme číslo, no dobře, a máte doufám jako oboje dvoje, protože mi se hodí oboje. No samozřejmě. Trefili jsme číslo. Já jsem osmička už. Jo. A tohle co je sedmička. My jsme se ale ptali důvěrně. Je to 38, no. My jsme se ptali důvěrně. Ale jsou dobrý, pozor, jako. Ale poslyšení tady já mám černý. Krásný, děkuju. No, ale tak briliantů a norkových košíků máte plný barák, ne? Tak to jsme to nevím, to nemám, ale jo, kde? Možná se podívám. Jo. A vážně máte ještě ty, jakože abych nechodila jako blaze, tak. Samozřejmě, že máme krásný. I ty druhý. No jistě, tady ještě tak jako cedulka. Líbí se? Líbí. Tak to je krásný. Líbí. Tak to je krásný. Dárkem jsme potěšili, ale Lucko, já samozřejmě dneska se budu ptát, bude mě všechno zajímat a malinko, nechci jako šmejdit vyloženě, že bych chtěl vypadat, jak vidět, jakou máte vanu doma třeba, jako jo, když to mě zrovna zajímalo, ale můžeme se... mě už roste, já už mám větší, ale můžeme se podívat dovnitř třeba, jenom tak jako nakouknout. Tak jako nakouknout, jo, nakouknout. Jenom na krajíček. Dámy a pánové, milí diváci, jenom na krajíček. Můžem dál? A já tam víc. Já tady mám i kamarádky a rodinu tady mám. No to je správný. Ideální mejdan v pořadu můžu dál. Tak pojď. Ale neposlušná teniska. Krásný, děkuju. Ale počkej, to je putovní nebo opravdu se můžu nechat? Ne, opravdu. Díky, no jistě, tak putovní. To není možný, Ale něco dřív ukázat. Já vás zdravím, dobrý den. Já jsem myslel, že teď povedeme intimní rozhovor u vás doma. No, tady nikdo jiný není. Neskutečné. No, právě. Tak je to tady pořád. Co tady tak je? Já jenom rychle představím. Lucinka tam dělá vlásky. Tak jako se budeme nadálku líbat. Tak Lucinka dělá vlásky. Ano, Georgínka ksichtík. Ksichtík, já jsem se Ale dneska jsem tady teda samozřejmě, protože dneska jsem civilní, že takhle jsem se ráno probudila.
Já jsem si říkal, že to je dobré. Takže dneska a to je Ivetka, s tou jsem jezdila v kočárku, když jsme byli maličky. Yeah. No, no, no. A Neteřinka a naše rodina Marcelka. Jo. Jo. To je Neteř vaše? Ne, ne, ne. Ne, Neteřinka, ne. Ne. Neteřinka je Ivetky, ale už je vlastně moje, protože má děťátko s mým bratrancem. My jsme byli prostě tak nějak, se prostě nehodovali a udělali jsme obrovskou rodinu. A nevadí, že tomu vůbec nerozumím? Ne, to nevadí. Tak kde byste chtěl sedět? Pojďte do čela. Okay. Pojďte do čela, jestli se můžu se slíknout u vás? Pojďte, já se taky slíknu. Pojď, dělejte hudbu někdo. Je pozor, a já to nevím. Pozor, já to se dělám. Jedem dál. Hele, tak pozor, já jedu dál. Ne, počkejte, ale to mi vysvětlete, takhle to tady jako normálně žije u vás doma. Čili tohle je jakoby kuchyňský posezení. Ano. Tak my jsme tady takhle jako taková, my jsme přemýšleli jako na co ty mužský potřebujeme. My je potřebujeme jako motivaci, ale doma víš, jako potřebujeme mít klid. A tady je prostě klid, protože Ivetka s Marcelkou mi pomáhají každý den, protože tady jako ten dům je veliký, já toho mám hodně. Marcelka má totální přehled prostě o mém oblečení. Hele, ale že to nepochopíte. Marcelka ví všechno, co mám. Jo. Já jí zavolám, Marcelko, prostě nevíš, kde to mám. Jo, jasně. A teď už to máme vychytaný tak, no, že dokonce já už jenom i zvednu telefon a už vím, kde to je. A nikdy si na Marcelku jenom vzpomenu a najdu to. To je dobře, takže po ránu vstanete a hledáte něco, co já máte. Já pořád jako něco hledám, že já mám třeba dvě představení denně, no, a mám takový jako v tom chaos. Ivetka vlastně, to je takový majordomu, ta vždycky řeknu, Ivetko, tam něco odpadlo, Ivetka ví, kam má zavolat a koho prostě... A koho prostě zaúkolovat a no a takhle my si tady takhle prostě... Já jsem si to představil, že žije velká hvězda, no. Přece nevemete šroubovák a nebudete, počkejte, ne, to mě zajímá praktická věc, takže vy nepřijedete z koncertu, nevemete tašku a nejdete do místních potravin jako nakoupit na ráno ještě rohlíky? Já když přijdu z představení, tak vezmu jste tašku. Jste se tak pobavili, jako že nic, jako horší představu si ani nedokážete. Já když přijdu z představení, tak vezmu tašku a vysypu tam ten dnešní den, aby jsem do té tašky dala další den, protože já každý mám něco. No. A pak přijde Marcelka a ty hromádky, kterých je tam třeba někdy hodně, rozebírá a ten to prostě třídí a dává dohromady a tak. Vás bychom doma nutně potřebovali. Jo? Líbí se vám tady? Líbí moc. Fakt jo. To jsem čekal. Mám tady to. Ale to je dokonalý no servis. A vy tady i bydlíte jako v tom domě nebo... Mohli by klidně, já jim to nabízím pořád, ale pořád tě prý musí domů, no. A já nevím. No ale holčičky, krom toho teda, že se mi starají o vizáž, tak se mi starají teda všichni čtyři vlastně i o to, co se děje ve mně, protože já mám díky nim prostě pocit, že mám přátelé, že v životě všechno v pořádku. Máme co rozebírat, mám to s kým rozebírat a můžu se vytávat, že mám kamarádky. A, ne, a není teď mě napadá teda taková hříšná myšlenka, není to, jako že ten chlap tady není, že ve chvíli, kdy tady někdy nějaký byl, tak tohle nevydejchal tady tenhle ten babinec? Jakože si řekl, ježišmarja, tady furt chodí nějaký něco tohle? No, ne, no prostě nezvlád, to je nás přeci jenom pět. Hele, ale jsou chlapi zase, který v tom jedou, kterým by to vyhovoval. Ano, pište na adresu Kříženeckého náměstí. Hele, pokud je mezi váma nějaký chlap, který by tohle to vydejchal, no, že by něco jsme se tak jako... Můžu vás přerušit, dáte si něco? Zrovna jsem si o to tak nenápadně řekl. No, co se tady tak pije? Lucie Bílá je o vodě? Dej si vodu, překvap játra, vy. Ale ty svojím uchým opravdu překvapil, teda, jestli máte nějakou dobrou, no a tak jako, jestli máte jenom vodu, ne, nevadí, no. Ne, máme určitě něco jiného, co byste si dal? Tak co byste si dal? No co máte? Víno, pivo, vodu, všecko, opravdu, no všecko, čaj, pivo, kafe. Hele, když si dám víno, když si dám pivo, a to taky není špatné, hele, když si dám pivo, urazím vinaře, když si dám víno, urazím pivaře. Takže tím jste chtěl říct oboje? No, s tou slivovicí, všechno mi to sem noste, pak jenom mě včas uložte, abych jako, jo, až odpadnu. Ano, milí diváci, možná mi přestane být rozumět během pořadu, ale tak jako zase... Dáme titulky. U hvězdy je člověk málo často. No počkat, to mě zajímá, čili vlásky. Jo? Teď je tady Lucie Bílá jenom tak jako odplotny, to znamená, že byste byla jinak nalíčená na velký koncert jako ještě víc? Tohle to je jako normální? Ne, tak samozřejmě tohle je civilní. Ano. Takový jen tak jako trošku oprášit. Ano. Ale... To už je lékařský tajemství, některé věci takhle... Ne, ale jak dlouho trvá, když přijde taková ta paní, co se právě probudila ráno, je vzdáleně podobná Lucii Bílé, vlastně se probudí ta Hanka Zaňáková, jak dlouho vy dvě musíte, jako jak dlouho předtím, než my jsme dneska přišli, vy jste takhle jako pracovali? Tak 10 minut. Vy je máte vycepovaný krásně. Ne, a teď takhle... pravdu, děvčata, teď pravdu. Čili teď... Ne, fakt jo. Ne. Lžete úžasně teda jako...
Jo, no ne. Jsme se naučili od vás. A co je potřeba udělat? No, jak se to dělá? Přijde Lucie, přinese fotku, jak má vypadat a vy se pustíte ne, do... Ne, přijde Lucie, je krásná tak, jak je a my prostě jenom... Já mám tak jako hřeben, jenom tak jako lehce pročísnu. Obě bych je propustil, je to úplně zbytečný. Normálně choďte tak, jak ne, jste. Ne. Ale ne, nejsou právě. Řekněte mi, je to tak peskující, dneska to mám jinak špatně, dneska potřebuju takhle tady dle to. Tohle jste museli dělat minimálně 2 hodiny, to mi neříkejte. No. To jste udělala teď vy. Jo? Vidíte, jak to je. Já z vás nic nedostanu. Opravdu. Tak jak se spolupracuje s Lucí? Perfekcionalistka, anebo už to nechá na vás, anebo je to hodná mama, která vás pohostí a je ráda, že vás tady má, babi? Jak je to vzájemná spolupráce. A je jako perfektní. Jo? Já mám radši třeba, že by se šla jako na chvilku někam. No, možná. Jo, pozor. Já jsem si dělal legraci, vy mi to opravdu sem budete všechno nosit. Ano. Ano. A to mi prozraďte, hele, tady z těch holek já nic nedostanu. Lucie bílá. My ji známe tak jako z jeviště všechno, ale jaká je to takhle holka doma v triku? A teď úžasná. No, tak to je ta nacvičená odpověď. Není. To je takovej tutínek, taková prostě holčička k sežrání. A není den, kdy vy holky se sejdete někde vzadu a řeknete, že dneska je zase na zabití. Teda. Ne. Ani, před koncertem? Ani, není. Před velkým turné? Ne, to i člověk pochopí, když prostě je nervózní, tak jako vy byste byl taky nervózní, kdybyste měl před velkým koncertem. No podívejte se, já bych vám řekl, jak se cítím před velkým koncertem, ale no. Ještě jsem ten pocit nezažil. No právě proto, ale Lucka je naprosto v pohodě. Jako samozřejmě je nervózní, ale nikdy není zlá, nikdy není nepříjemná, prostě pořád je to milá Haňulka. No. Já jsem totiž Haňulka, já jsem tady fotovící Hanička. Jo. A pro vás je Hanička, pro vás není? Hanička. No tak pro vás asi jo, protože vy pamatujete jako Haničku, ale to je tak divný, no. Jak sedím vedle vás, takhle ne. Tak, no. Nebo posaďte se mi na klín, aby to je ideální. Ale když je to ta kamarádka z dětství, jezdili jste spolu v kočárku? Ne, my dvě ne. Já jsem, jo, jak to, že dá? S kým jste jezdili? My dvě ne, mě Lucka vozila. Já jsem myslel, že si jenom sednete, vy mě začínáte i hladit pod stolem, ale to... To klidně můžete, já to doma zdůvodním, jo. Ale tak já si taky tady ručičku. Dejte si ručičku, no. Ale my jsme spolu nejezdili v kočárku, Lucka mě vozila v kočárku. Aha. S Ivetkou jsem jezdila v kočárku. Naše maminky se totiž kamarádili. Jo. A abyste pochopil, Ivetka to je právě Marcelka, je Ivetčina neteř. Tak. Jo, vy jste ta neteř. Já my jsme neteř. Moje. Čili ona je moje. Vaše teta. My jsme neteř s Ivetkou jezdili v kočárku a pak jsme Marcelku vozili v kočárku. Ano. A to je tak složitý tady, ale já když jsem před chvílí viděl... A teď vozej moji dceru v kočárku. Kdo? Jo. Vozili. Okay. Tetička s Marcelkou. Ne, Marcelka jsem já. Já už moc... Já ano, odcházím. Ne, lidi se mazlete, já jsem v tom úplně tak, ale mně se moc líbilo, když jsme sem zacházeli dovnitř, tak z té terasy, kde stála Lucie, šel někdo pouštět draka nějaký děti a vy jste na ně tak jako křičela, ahoj, vy jdete pouštět draka, to kdo jde po odpovicích, tak už ví, tak. Že tady teta bílá je na terase a všechno to tady má takhle zmáknutý. Tak my se všichni navzájem tady známe. Tady jsou všechno děti a lidi, který s kterýma jsem chodila do školy nebo... Děti mých spolužáků a přátel, nás tady vlastně kolik nás je, asi už 10 holek, rodíme kluky a Štrana Adelku, máme asi 13 kluků. Aha. Já mám dceru Adelku. No. Dceru Adelku, ano, což je vaše praneteř. Ano. Výborně, ano. Já se v tom začnu pomalu. Takže my si tady tak jako zdravíme, protože tady to tak je, v každém domě nějaká teta nebo nějaký někdo, s kým jsem hrála kuličky. Na dětském hřišti. No. Hele, taková ta hnusná česká závist, jak to lidi mají. Tady mně připadá, že to lidi nemají, nebo čím ne, to je? Ne, je to tím, že jsme si blíž, my jsme tady celý život a mě tady lidi neberou jako nějakou plagátovou holku. Já jsem normální prostě holka, která jde i do toho obchodu pro rohlík, nebo si dám hospoděrům. Jo. No jasně. Dneska si ne, protože mám si koncert, ale někdy si dám. Opravdu, že no, zajdete do mě, a co by, jak reagují chlapi v místní odpovědský hospodě, když tak přijde Lucie Bílá, jen rádi, takhle odplotnej, po 10 minutách čančání. Oni mě rádi, protože většinou platím, takže většinou objednávám pro všechny. No a jak to teda funguje v tomhle domě? Mimochodem, prosvištěl tady, než jsme sem vešli, Filip, který tak jako někam už letěl, ten už má úplně svůj život, ten už je no, úplně... No tak ne, že úplně, vyletěnej. Ale zase tady ten můj život ho za stolik jako neláká, on má rád už prostě ten svůj klid. Zalíbil si život ve Francii, byl tam vlastně celý 3 měsíce přes prázdniny a říkal, a já mu rozumím, že ta sladká anonymita, že je geniální. No. Já si myslím, že jako uteče asi jednou, že tady nebude chtít být. Ale ne proto, že by něco měl proti Čechům, ale má rád prostě svůj život a on bohužel ta bílá, já jsem žárovka, já jako žiju strašně svítím. Nemá to nikdo okolo mě jednoduchý. No, nikdo. No, to je pravda. No, já jsem zvyklá, ale ty lidi k tomu bohužel přijdou.
špatně. Souhlasíš, ale jsou, že? Jak vy k tomu přijdete? Ano, ano, ano. Vy jste celý život nechtěli být vidět v televizi, tak jste vidět v televizi. No, no dobře, tak je pracovní den, vy se tady takhle jako sejdete. Denně, vám se tady zalíbilo? No, jste, dobře, já bych chtěla odejít klidně, kdybyste jako... Já jsem úplně spokojený. Jo, no, mě byla zima na pravou nohu, teď dobře. Je to v pořádku, ale... Ivetko, ještě máme levou nohu. Ne, no dobře, ale tak jako doděláte pracovní povinnosti, dům osiří a večer jste tady teda sama, nebo jak? No tak já nebo večer si většinou... Nebo samotu člověk, když je teda doma a nespívá zrovna, vychutná? Já mám takových průměru 180 koncertů do roka. To je strašné. No, takže s tím pádem já vlastně nikdy moc nejsem doma a když pak jsem doma, tak o tom už ani nevím, protože jsem unavená, mám toho hodně, takže když relaxu, tak mě tady nějak nikdo nechybí. Jinak tady mám 4 kočky. Jo, a ty ještě uvidíme, ty někde projdou. No, klidně. Já jdu pro Charlieho. Je, ano, a my si to tady konečně povíme, tady ne, teď právě seďte, nebo stojte, to je jedno. Jak to vypadá, když Lucka má koncert a opravdu večerní O2 Arena, fakt jako něco mega, mega velkýho. Co se děje od rána? Co je všechno vaším úkolem? Vy musíte kmitat teda naprosto, naprosto neskutečně v tu chvíli. Právě cokoliv je potřeba, že? To je co je potřeba? Lucka v tu chvíli vůbec jako, já bych byl, dovedu si představit úplně mimo a neřešil bych takové věci jako úklid, nákup, vůbec ne, ale co v ten den potřebuje za komfort, aby v 8 vylezla na jeviště a byla božská? Dobrou náladu. A jak se dělá dobrá nálada? Aby... Musím mít v sobě dobrou náladu. Takže hlavně dobrou náladu a všechno tak jako obskákat kolem. Neboj se, Neboj se, kdo to je, co to je? To je Charlie. Charlie, to je Charlie, Charlieček, ještě tam Jeninka, no ale. Třeba uvidíme za malou chvíli. Jeninka. No, tak dáme zpátky do práce, už tady bylo dost odpočívání. Jo? A já bych jenom, Lucko, jestli... My jsme kocicí posem, ty... to by Barnabášek žárlil, ale jsi teda krásnej taky. Je krásnej, no. No, ty jsi krásný. A mazlivej. Ano, už se, a smí na stůl, ne? Pošem. Já si neslyším dítě. Slyším. Kája. Dítě, přišli další hosté. Přišli další. No, milí diváci, neodcházejte od televizních obrazovek. Tady ještě ta slivovička mi chybí. Aha, tady to bude dneska velmi zajímavé. Můžu dál s Lucí Bílou. Protože já to nikdy neberu jako tady ten korálek a tady ten, ale tady toho pytel, tady toho tunu. To, že teda zpívala v obýváku, já jsem se zavíral v ložnici nebo v pokojíčku, krzdu dvoje to, dveře, abych za to lidi platí. A ten pocit, když jsem ty miláčky dávala do toho kufru a odjížděla jsem, já jsem měla prostě pocit, že se mi Filip stěhuje do Ameriky. Přesunuli jsme se do obývacího pokoje. Lucko, než si sedneme, kde to jsme, co tady máte ráda, kde tady ležíte, když si tak jako večer sednete k televizi? No, já moc neležím u televize. Sedíte? Já u televize sedím a něco dělám pořád. A jestli tady mám opravdu něco ráda, tak jsou to tady ty obrazy. To je můj milovaný malíř Vladimír Komárek. A toho jsem měla vždycky ráda, vždycky ho budu zbožňovat. Tamhle jsou motýly, které jsem háčkovala. Tohle jsou třeba, ale to je zajímavá věc. To jsem dělala celý den. To je zalatý vejce. A to je nalepený na pštrosí? Na pštrosí. Už jsem ho dávala jednou do jedné dražby. A sbíráte všechno flíky? Já vím, že to byla taková... Teď jsme to mi celý rozbil. Ježiši, tady To nevadí. Moje jako radost. Motýl. Je kompletní Poirot. Ovšem, to je bomba. Lucka je velká milovnice Erkila Poirota. A nejhorší právě, že to je putovní, že to není moje, ale máme to s kamarádkou na půl. Ovšem, tohle to je teda uchylný. Já bych, až to bude já volný. To miluju úplně. Až to bude volný. Který díl máte ráda? Já teďko teda frčím v teorii velkého třesku. Takže, a to mám teda taky kompletně v pražském bytě, bratislavském i na chalupě i tady. No a co ještě spousta fotografií? A mám tady fotky a tak, ale tady mám takovou zajímavost. No já jsem se na to koukal, to jsou nějaký tady... A to tady nemám vystavený, já to tady mám pořád, protože když si potom pustím třeba například toho Poirota, nebo když si... Jo. Co to je, to jsou ty andělíčkové slavný, co děláte? Ne, to ještě nejsou slavný, ty ještě nikdy nikdo neviděl, protože to je fakt úplně nová věc. No. Já dělám růžence, ano. Ale chtěla jsem udělat něco na O2 arénu speciálního a na vánoční turné, tak dělám andělíčky. A vymyslela jsem, a já vám ukážu, jak to dělám. No a to tady vymyslela jsem úplně jednoduše, jela jsem do Jablonce, skoupila jsem tam na 3000 andělíčků, protože samozřejmě, když něco dělám, tak potřebuji, aby toho bylo víc. Takhle si to všecko křidílka. Takže se dá prdelka spodek, potom se dá bříško, křidílka, hlavička. No, cukínka, hlavička, vláskem nebo plešatej, rozumíš? Ovšem, to chce teda trpělivost naprosto neskutečnou. Ale přitom, se člověk opravdu uklidní, asi ne? To je jedna věc, přijde člověk na jiné myšlenky a hlavně lidi to mají rádi. A já k tomu dávám takovou hezkou fotku, anebo CDčko s písničkou Hana. Takhle jsem k tomu koupila i řetisky, protože já mám rád, když je něco kompletní.
No to je ovšem geniální. A ještě chci, abyste viděla, proč to dělám. No. Za tady ty krásné angličky koupím pro seniory sanitku. Já spolupracuju s jedním takovým centrem, to je zátiší centrum pro lidi, kteří mají Alzheimera, a já bych jim chtěla koupit sanitku, protože to je důležitý. Hele, hezký, no, ne? No pozor, to znamená, že kdo si v O2 Areně koupí tohodle toho andělíčka, tak může mít jistotu, že opravdu v těchto pacinkách to bylo, ano, a že jste tomu věnovala 5 minut Hele, svého života? Mě, no 5 minut, ono, no, samozřejmě ono to není to. Hele, a to já jednoho chci teda okamžitě a chci přispět na sanitku, kolik to stojí, jak, co můžu dělat? 250 korun. Ale to je jako vážně? Nepno, a víš, ale to bude ale první, protože ještě žádný mýho andělíčka. Hele, mám, hele, mám, ještě, že jsem, pozor, hele, ale pozor, já chci 2. 1, 2, 3, 4, hele, zdravo, 5 kilo, prosím vás, to byl v přímém přenosu takřka, koupený první 2 andělíčkové, počkejte, no to je paráda. Počkejte, ještě tato, tohle z toho. No, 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 pořádně, neodplatněte to. Nebojte se, kamarádky mě jako nabízí, že mě pomůžou, ale já jak neumím lhát, mě by se potom těžko lidem říkalo, že jim dávám svůj čas a čas je nejdražší, protože já prostě to potřebuji dělat sama. Důležité je to vymyslet, v Jablonci jsem si koupila takovýhle krásné komponenty. A tady se narodil druhý. Děkuji mnohokrát. Růženci teda trvají díl, no. Děkuji trvají mnohokrát, jako 15 minut, ale kde se to ve vás bere, protože ta touha pomáhat, přeci jenom to už je dlouhý léta, a tu na něco srdíčka, tu na něco motýlci, teď jako by to nemuselo být, nebo? Tam je taková zvláštní kombinace, mě k těm ručním pracem vedla máma a já jsem jí za to vděčná, protože se tím uklidňuju, je to takový můj relax. Já jak sedím třeba 5 hodin denně v autě pořád a neřídím, tak já vlastně to všechno dělám i v autě. Tady to teda asi ne, to jsem ještě neskusila, ale růžence ano. Takže to mám takovou věc, prostě mám to jako na klíně a montuju tam a hraju se na volno. Ale tím, že mám to povolání takový, jakože na všechno umím posvítit, tak chci, a navíc jsem puntičkář, já potřebuji, aby všechno mělo nějaký význam. Tak dělám něco, uklidňuju se, ale pak to, co udělám, vezmu a zpeněžím to a ty peníze dám na nějakou dobrou věc. Takže já jsem třeba růžencema opravila malby v jednom nádherném 800 let starém kostelu a ty malby byly asi 500 let starý a vlastně jsem za ně dala asi 20 000 euro a je to všechno vlastně mi prošlo rukama, takže já mám takový jako hezký pocit z toho. A je to třeba i tak, že člověk si řekne, holka, daří se ti, pán Bůh ti dal hlas, výborně vypadáš, lidi tě mají rádi, že to člověk bere jako takovou, jako nechci říct povinnost, ale jako, já mám pocit, že jo, jako, že to je všechno se mi daří dobrý, tohleto, samozřejmě ne všechno v životě, jsou i ošklivé věci, ale že pán Bůh mi dal tenhle ten dar, tak mám tak jako nějak trošku povinnost pomoct a těm. A tak nemyslím si, že jenom žena politika by měla se zajímat o charitu, anebo že modelka má ještě jiný rozměr. My to všichni vlastně, co děláme, něco takhle veřejného pro lidi, tak mám pocit, že to je samozřejmost. Hmm. Jako starat se jenom sama o sebe, to by mě ani nebavilo. A já chci být platná. A zpívat může každý a trala, hopsasa taky, ale ještě mít, aby to mělo jiný rozměr, aby to prostě mělo vyšší cíl. Třeba proto jsem pořídila vlastně, nebo zachraňuju ten kulturní stánek tady u nás v Otvojicích, anebo myslím na seniory. Já jsem třeba přemýšlela, proč seniori, jenom musím vysvětlit. Vy jste tak vysoko, já si sednu taky na zem. Já jsem přízemní člověk. To je v pořádku, jsem to řekla, takhle dívat se na muže a nahoru. Takže já jsem přemýšlela nad tím, že u nás vlastně v Čechách se všichni starají o děti nebo o postižený, ale přitom každý v rodině má babičku, dědu nebo někoho, kdo potřebuje pomoc. Seniori. To je teďko moje téma, seniori. Není to tím, že je mi teďko 50 už, je to prostě tím, že... Ale někdo nedávno řekl takovou zajímavou věc, že s těma dětma a s těma pejskama tak se hezky fotí, že to stáří a tohle všechno jako je takový neukazovatelný. To je pravda, a proto se nikdo moc jakoby... To je nestará, pravda, ale je to důležité. Moje maminka totiž dělala 20 let v domově důchodců, dělala pečovatelku. To znamená, já to prostě mám v krvi. Je to důležitý. A mě to navíc baví. Není to hezký? Je to hezký. A víte, jak mě mají rádi v těch obchůdkách, kde nakupuju tyhle ty věci? Protože já to nikdy neberu jako tady ten korálek a tady ten, ale tady toho pytel, tady toho tunu. Takže já třeba mám na 3000 andílku a když se mi podaří je prostě prodat, tak to bude sanitka jak víno. Je. A to je dobrý, až pro mě ta sanitka potom jednou ke staru přijede a řekla, 5 kilo jsem na ní dal, je tam kousek můj. Taky to dělám Hele, ale já pořád slyším toho prcka, to znamená, že dorazila návštěva. Kdo dorazil? Asi jo. Já jsem pozvala na návštěvu, když už tam mám volný den, že dneska to je návštěva, takže mám volný den. A tak jsem pozvala svého brášku a krásného malinkatýho chlapečka, synovečka, jmenuje se Kája. A jejich maminku a partnerku. Je, tak jeden přivítá. Tak jo, Karlíčkové. Dobrý den, pojďte vítat, ahoj, já budu za váma, počkej, no určitě. Ahoj.
ahoj. Tak to je můj bráška, synoveček a to je Adelečko. Tak já jdu teda proti bontonu. Moc mě těší, ahoj, Karle. Moc mě těší, Karlíku. Ahoj, ahoj, Karlíku. Ahoj, Adelko, čau, ahoj, ahoj. Ahoj. Adelka Švagrová, já vás zdravím, já takhle. Ale ještě Cibulka, moc mě těší. Co to nesete? Něco jsem malýho upekla, tak ho ale to je tady krásný. Já vás jako tady říkám, jako abyste se posadili. Jo, díky, tady doma, že jo. Nezdar prcku. Já něco, hele, to je naše. Pozor na ty korálky, ať vám je nespápne. To je naše, hele, oblíbený, věď, hele, koukej, Karli, hele. Ne, to je takový, jak byli dřív v televizi hrající si koťata, tak teď bude hrající si Lucie Bílá se svým synovečkem. Jo, ale on za chvíli usne, to je takový. Jo, ano, to je. Zamotá se a spadne. Kájo, můžu na vás nejdřív. Teď se nebudu ptát, teda jako, vy jste Lucčin, kromě toho, že jste bratr, tak jste vlastně i co to je, manažer, nebo o co se staráte, Luce, v týmu? No, dá se říct, že se vlastně Luci starám o obchodní partnery a o obchodní spolupráci se sponzorama. Jo, takhle. Čili vy Lucku prodáváte jako bratr. To není trestný? Ona se prodává sama. Já to mám bezpracný. To jsou takzvaný bezpracný zisky. Tohle. Jo, takhle. No a na co nejvíc dbáte? Jako, co je vaše starost? Protože přeci jenom značka Lucie Bílá je vybudována, má svou hodnotu, že jo? To se určitě dá vyčíslit. Jak se pracuje se značkou Lucie Bílá? Aby se značka nepoškodila, aby se rozvíjela. Jo, tohle to je pro mě magická záležitost. Na co dbám hlavně? Tak to je, snažím se, aby té práce bylo co nejméně. Lucie je jako utržená ze řetězu, když to řeknu kolem a kolem. A ta se musí brzdit, protože jinak je toho moc. Ona to stíhá, ale tým to nestíhá. Tým. Takže já mám víc lidí, oni se na mě střídají. Jo, vždycky jeden odpadne a druhý ho nahradí. Takže takhle. Takže vy, když vidíte, že Luce se rodí v hlavě nějaká nová záležitost turné, tak vy se hroutíte, protože víte, co se bude dít. To já se hroutím preventivně. Já už to mám nacvičený před zrcadlem. Ale je to výhoda, když jste brácha, že jí můžete opravdu říct, hele, neblbně tohle, jako co by si cizí člověk asi nemohl dovolit říct, nebo je to nevýhoda, že jste sourozenci? Já si myslím, že to je trošku jinak. Já si můžu dovolit to říct, ale vím, že nebudu vůbec respektován, takže to je úplně jedno. Můžu říct, co chci, ale ona má svou hlavu, že? To není pravda. A je v tomto nezlomná. Takže jo, ale to je krásně, protože Lucka je skopec, že jo? Já jsem beránek. Beran, no. A my skopci, hele, já to naprosto chápu, protože skopce pochopí jenom skopec. Aha. Ne, ale já jsem ráda, že je bráška jiný, protože brácha je na rozdíl ode mě pragmatik. Takže já se řídím jenom srdcem a nějakou intuicí a tohle to moc nezapojuju, než by tam taky něco bylo. Ale bráška tam toho má docela dost. Oni se rodiče na něm právě vydali a tady už pak nezbylo. Takže já jsem ráda, že vždycky můžu prostě přijít a zeptat se, hele, bráško, co si o tom myslíš. Takže třeba kulturní centrum tady v Otovicích mě rozmluvali všichni a stalo se přesně to, co říkal Kája, nerespektovala jsem a koupila jsem to. Ne, ale tak ještě ne úplně, ale snažím se to zachránit. Ne, já jsem si právě říkal, když jsem vás poznal, že vím, připadáte takový normální nebo normálnější. Je to tak, že Lucku teda musí člověk v tom rozletu srážet na zem? Jo, to je taky vaše práce? Nebo se nedá? To ne, takhle. Ona totiž do všeho jde s tím, že má už nějakou vizi, která ale není jakoby matematicky spočítaná, ale která přichází z nějaké intuice. Jo. Z něčeho prostě tady zezadu z toho podvězku mozkovýho. Takže tím je o tom hluboce přesvědčená a tudíž jako nějaké přesvědčování o tom, že to nejde nebo že to není vhodný, nemá vůbec smysl. Ale je aspoň jako poradní hlas, který doutváří detaily toho výsledku. Ne, jedna věc je vize a pak ale potřebuji ukecat hodně lidí, jasně, aby šli stejným směrem a aby mi tu vizi nebo nějaký ten sen nebo plán pomohli uskutečnost. Vás manažersky nějak moc neposlouchá, prce, které, ale toto no, je úžasnější. Maťky. Kájo, hele, Lucka tady bude teďka přinášet různé. Hele, to je hezký, to je nějaký starožitný zvukovník. Tam bude ticho. Tak. Omlouvám se, zvukaři. Ale pozor, to stichnu i já. Je krásný, jak jsou teďka v televizi takový ty rychlý pořady, kde se furt něco děje, všichni po sobě křičí, ty budou všichni koukat na kolotoč, Lucie Bílé. Kálo, Kájo, už jsem zbytli. Kálo. Jak jsem viděl malýho. Hezky přejmenovaný. Dobrý. Dokážete vy si s Luckou sednout, ne teda jako manažer, ale opravdu jako brácha, že si někde, já nevím, nalejete skleničko, tak si povídáte. Jde to ještě, nebo už se do toho ta práce plete? Ne, furt, že jde, jako, nebo ale že naopak je to nutný. Jsou jako opravdu majáky v moři, který já mám a opravdu jich je takhle asi. A brácha je první, komu vždycky zavolám, nebo můj bývalý partner, to jak je můj nejlepší kamarád, anebo mám dva přátele mezi kněžími a to jsou fakt, vlastně, takže mám čtyři, kterým zavolám a řeknu, fakt je průšvih a potřebuju, abyste mě řekli na to názor.
S holkama my jsme denně, ale někdy jsou věci prostě, kdy potřebujeme ještě prostě toho styčného důstojníka. A brácha, jemu to prostě myslí. On je neskutečně vzdělaný, má přehled v politice. Já jsem v politice jak Forrest Gump. Jako pořád mě do ní někdo strká, ale já vím houby. Já prostě zase se řídím tou intuicí a jako nebejt tady těch chvilek, kdy můžu to třeba s bráchou probrat, tak to by se mi nechodilo dobře. No? Váš prazážitek z dětství, a teď mě zajímá něco jako rok tenhle a tenhle, jsme na hrušce, Lucka spadne, zlomí si nohu, nebo já ji zavřu do prasečího chlívku. A takováhle nějaká úplná kravina z dětství, nic zásadního, co se vám vybaví? Teď jste po sobě tak jako koukli, že víte, nebo nevíte? Ne, nějaká takováhle chvilka, co napadá mě? Kála se nadechuje. Mě se na do smrti zafixovala ta scéna, jak se vracíme z toho studia Petra Haniga a jdeme pěšky z Kralův do Otvoveč v tom marazu a jak nám přemrzly džíny na stehna. Tak to je zážitek, který to nežím do dneška. Přesně takovouhle kravinu jsem si představila. Když jsem točila neposlušný tenisky v tom studiu v Českém rozhlase, tak jsem si myslela, že už životě nic takového nezažiju. A tak jsem řekla, brácho, pojď, už nás nikdy nepozvou, pojď, ať to vidíš i ty, aby si byl prostě mým důkazem, že opravdu jsem tam někdy v životě v tom studiu byla. No a trvalo mi to strašně dlouho, protože ta písnička je neskutečně jednoduchá. Jo, jasně. Takže jsem ji točila celý den a já, když něco necítím, tak mi to opravdu vezme hodně času. Ale točili jsme to, užili jsme to, ale pak nám ujel vlak a šli jsme domů vlastně 8 kilometrů z kraju pěšky a přimlizli nám ty džíny k tomu a bylo krásný. No. A pak jsem asi za 14 dní na to byla někde v Lázních už a slyšela jsem v rádiu tu písničku a říkala, že to zpívá nějaká Lucie Bílá. No, tak jsem říkala, co, to není pravda, to zpívám já. Jsem si vlastně vzpomněla, že jsem to že jsme to vlastně přeměnovali. Ale přimrzlý džíny, to je přesně to, co jsem myslel. Ještě mám vzorek na stehnách. Jako to pozor. Ještě máte vytrhaný chlupy, jak jste to slyšel. Já si teda pamatuju zase, co já si zase pamatuju, brácha nádherně vždycky vyprávil. A já jsem dělala jako, že opravdu nespím. A bráška vyprávil a dělal takový příhody, že třeba on je kapitán na té lodi, já jsem prostě takový ten, co tam meje tu podlahu. A bráška prostě, ty spíš, říkám, ne, já jsem tady, ano, meju tu podlahu a dělal mi dobře. Jak vyprávěl. No, ty jsi si vyprávěl to krásný příběh. No. A padlo někdy, když byla Lucka malá holka, tak zpívala, všechno šikovná byla. Jako prahla potom být slavná zpěvačka, nejslavnější česká zpěvačka, nebo tak nějak to jako přišlo? Ne. To v žádném případě. To ne. Ale zpívala na každém rohu a v každé situaci. To úplně bez pochyby. To, že teda zpívala v obýváku, já jsem se zavíral v ložnici nebo v pokojíčku. Já jsem zpívala dvoje dveře, aby za to lidi platí, co byste z Ježišmarja. No. A já jsem zpívala i ve vlaku. Vy? No. Ale ve vlaku v záplanský hospodě si udělala pozdvižení, že jo, a tak podobně. Prostě to zpívání, to teda jí šlo z té pusy automaticky. A to svědčilo o tom, že je prostě proto jakoby od Pána Boha nastavena. Ale drahá švagrová, vy tady zatím si hrajete tak jako s prckem, ale jaký je to být švagrová Lucie Bílý? Když jste si jako tady nabrnkla starýho zaňáka. Nazývejme věci pravými jmény. Ne, tak jako ano, my si tady na nic nehrajeme. No tak jak dlouho vy jste spolu, můžu se zeptat? 3,5 roku. 3,5 roku, jo. Tak našla jste chlapa to už s tím, že to je on, anebo? Já jsem ho, jako my jsme se prvně s kamarádil díky kamarádce, která se právě s Kájou znala. Ano. To byla náhoda na tenkrát generálce ID. Takže jste tušila, o koho jde? Zhruba, protože jsme s tím jednou stůl, on přišel, tak jsme se seznámili. No a pak jsme začali chodit na obídky, no a nějak jsme se do sebe asi zamilovali snad. Jak se vás? Ne, jenom je pravda, že na začátku, než jsem se takhle na Lucku zvykla, tak já říká, no, se kde z tebe nesvá, ty na ní furt koukáš a nemrkáš. A ona neví, co má dělat, ty furt koukáš a nemrkáš. Úplně, než jsem si zvykla na to, že tady sedím vedle. A dokážecky přišla. No. Ty štronzo oční. Ale to, nevěděla, co ale to já taky mám, teď už taky jsem tam mrknu, ale taky jako, takhle jako, že co, jo, jako on si to nikdo nevěděl, a co by za to kdo dal, jako můžu se na vás takhle jenom jako šahnout na Lucii Bílou. Ale Marcelka se dělá na klíně, tak pozor. Jo, to je no a co se dělo pod stolem, to si nechám pro sebe. Hele, tak vy si tady hrajte a já bych potřeboval teďka Lucie na takovou jako mírně intimní debatu, potřeboval bych se ptat na několik opravdu důležitých věcí. Nebylo by tady někde nějaký takový jako intimno? Jako nemyslím, no, že spolu budeme ležet ve vaně, vyloženě jako, ale něco takového v jacuzzi. Mám třeba tady takový místo, kde se dělám na zpěvačku, kde mám štětečky, kartáčky a takový všelijaký věci. A tam se smí? Tam se smí. Ano. A pak ještě mám takový jednou, můžete si vybrat, tam, kde dělám ty růžence, takovou svoji pracovničku. Tak si vyberte, co se vám líbí. Já už jsem si vybral.
Tak co? No, obojí. Já bych se vůbec nedivil, kdybyste to koště vzala a začala tam uklízet. Jako, ne, já jsem na něm přiletěla. To je jak přimilování. No. Přemýšlí u toho snad? Ne. Člověk, když tak je to blbý milování, ale když je to dobrý milování, když je to fakt jako wow, tak prostě najednou neexistuje čas, protože 18 slavíku je fajn, ale mně by se tak líbil příští rok ten 20. A to se ještě máknu. No, to si domluv tady s panem farářem, moc se ti nahoře přimluví. Můžu dál s Lucí Bílou pokračuje a jsme na dalším místě a máme tady dalšího sympatického hosta. Lucie, je to na vás. Kde jsme? Kdo je to? Povídejte. No, tak omlouvám se, Diane, že představím teda, kde jsme. Jsme v mý pracovně, měl to být teda dětský pokojíček, ale Bůh mi dal jedno děťátko, takže jsem ten druhý pokoj zabrala. A mám tady všechno, co potřebuje pro svého koníčka. To znamená, mám tady všechny knížky o tom, co se jak dělá, jak se co vytváří. Mám tady svoje sbírky knoflíků, mám tady svoji pracovničku, kde dělám ty růžence, které prodávám na svých koncertech. Mám tady krabice plný přízí na velikonoční vajíčka, na motýly, na anděly, na zvonečky, na šití medvědy, prostě všechno. Mám tady prostě všecko, co potřebuju, když potřebuju dělat něco jiného, než je zpívání. Továrna na výrobky v jedné místnosti, v jedné pracovně. Ale mně se líbí, že jste tady šťastná, že opravdu jste tady tak, jako že jsou tady samý příjemný věci. Každému říkám, že když mi chtějí udělat radost, tak ta Lucka má docela všechno, ale dejte klubíčko, háček Haničce, ona bude spokojená, bude zlobit, protože dosi hraje nezlobí. Hmm. Takže já tady vytvářím ty svoje věci a motám to rukama a uklidňuju se. Tak a teď jsme u toho, kdo. Ano. Já mám mezi svými přáteli, mám ráda ty duchovní přátele. Protože oni vědí víc a mají prostě tomu našemu nejvyššímu, mají prostě nejblíž a já potřebuji občas nějakou přímluvu. Takže to je můj kamarád Eda Valčík, je to farář, seznámili jsme se při povodních v Kanoupech nad Vltavou, kde tenkrát sloužil a teď už je tam na tobě. Pane faráři, povídejte, velká voda přinesla Lucii Bílou z Otvovic do Kralup? Možná by tak říct, protože my jsme se vlastně seznámili ve chvíli, kdy já jsem zařizoval dobrovolníky v Kralupech po povodí a najednou slyším v sluchátku telefonu, že tady Lucie Bílá, já bych vám nějak chtěla pomoct. A já říkám, kdo mluví? No Lucie Bílá, říkám, jo, počkejte, vás moc neslyším, já vám nerozumím. Nakonec samozřejmě jsme se setkali a Lucinka říkala, že ona by chtěla nějak pomoct, že vezme koště, že přijde, že uklidí kostel, cokoliv. A já říkám, víte, to je hezký. Ale asi bude lepší, když opravdu přijdete a třeba navštívíme těch, kteří jsou vlastně vystěhováni, anebo povzbudíme těch vojáků, kteří tady pracují od rána do noci. Nebudu říkat, čím jsme jich povzbuzovali. Alkoholem, protože to chtěl desinfikaci. No samozřejmě, ale tak to je naprosto, to klidně můžete říct. Takže vlastně ono to nakonec tak dopadlo, že jsme jim občas opravdu dali tu dezinfikaci, ale my jsme opravdu tenkrát udělali kus velké práce, že jsme uklidnili lidi, kteří nebyli ve svých bytech, kteří přišli vlastně o to všechno a nevěděli, co dál. Hmm. A naopak povzbudili ty, kteří chtěli pomáhat, sloužit a kteří přijeli tam jako dobrovolníci z celého Česka a opravdu byli velmi, velmi nadšení, že mohli se setkat s Luckou a že Lucka vlastně jich povzbuzovala, říká, jo, já jsem s vámi, já vlastně s vámi tady spolupracuji a pracuji na tom dobru. Hmm. Já bych se vůbec nedivil, kdybyste to koště vzala a začala tam uklízet. Jako, ne, to já jsem na něm přiletěla. Já jenom, a pak zůstala. Chci říct, že já, když najdu ve svém životě nebo potkám člověka, který je pro mě zásadně, já to okamžitě prostě cítím, tak já se ho nikde nevzdávám. Takže Eda vlastně už je po těch pár letech je i kamarád, vlastně je to rodina a vždycky bude. Takže já kdykoliv mám něco na srdci, co bych potřebovala konzultovat s Bohem a pokvat, já, protože se modlím, tak když modlitby nestačí a anděle nevyslyší, nebo mám pocit, že mluvím hrozně potichu, tak zavolám Edovi a řeknu, Edi, prosím tě. A teda ještě musím říct, že mi Eda velmi pomůže s maminkou, protože byly chvilky, kdy jsem moc potřebovala a jako Eda mi řekl, za hodinu jsem tam a do nemocnice přišel a maminku pohladil a potěšil a to bylo hodně důležitý. Pane faráři, říkám to správně, oslovuje se pane faráři, nebo jak vás mám můžete správně oslovovat? Můžete mluvit, Edo, jak chcete. Pane faráři, je samozřejmě to takové oficiální, velmi oficiální. A co jste jaká excelence, nebo jak se to, co je úplně správně? Já si myslím, že nejlepší je to vlastně tím úřadem, i přesto, že říkají mi paterko třeba, ti, kteří mě znali, ještě než jsem se stal farářem, nebo říkají někteří paní doktore, samozřejmě, když chtějí oslovovat těmi tituly, které máme. Ale já jsem opravdu jako člověk, který nejraději slyší to křestní jméno, protože ono to je zapsáno tam v nebi.
když jste byl pokřtěný tím Edwardem, tak to znamená, že ten Edward tam je. Edward je a třeba hezký. I ten andělíček o jménu Edward o mě opečovává vlastně tady na zemi. Edwarde, prozraďte mi jednu věc. Je celá řada, a to se fakt zeptám, že mě to zajímá, teď neposlouchejte, Lucko, protože je celá řada známých osobností herců, zpěváků, který dělají charitu a já jim to nevěřím. Jo, jako, nechci říkat, zneužívají toho, ale tu vybírají na to, tu vybírají na to, tu vybírají na to. A ty Lucce, ať přijde a ať je to na ty seniory, ať je to na děti, ať je to na cokoliv, tak se na ní člověk koukne a říká si, tahle baba to nemůže myslet přece jako špatně, ta to dělá opravdu tím srdcem. Vy přece do toho vidíte, tak to byste jí přece prokouknul, že? Já vám řeknu, jaký je rozdíl mezi charitou a filantropy. Ano. Vy jste vlastně použil slovo charita, ale možná jste měl říct i filantropy. Jo, jo. To je vlastně pomoc lidem, kterou děláme z různých jakoby, těch rozhodnutí, ale většinou se jedná o to, že opravdu chceme lidem pomáhat, ale chceme přitom udělat své jméno. Mm-hmm. A charita začíná vlastně ve skutečnosti na rovině duchovní. To znamená, že vlastně my věříme, že máme tak pomáhat lidem, sloužit lidem a vlastně ten začátek té charity, té filantropie, mm-hmm. která potom se mění v charitu, začíná vlastně v tom duchovním rozměru, mm-hmm. ve vztahu Bohu, ve víře, ve které vlastně žijeme a kterou vyznáváme. A myslím si, že to je právě odpověď. Proč Lucka nedělá filantropie, ale dělá tou charitu? Protože ona to dělá samozřejmě ze srdce, ale dělá také i z přesvědčení, že to je poslání člověka, které má tady na zemi. Lidem posloužit, pomáhat. Každý různým způsobem. Já vždycky říkám, že vlastně Lucka je ta, která svým posláním, nejen povoláním, ukazuje člověkovi radost, štěstí, optimismus, pohodu ducha a takové věci, které samozřejmě vytracíme. Ale ono to, když nemá ten základ duchovní, což jsme se bavili, že někde vlastně opravdu jsme propojeni, když neslyšíme se třeba, ale cítíme, že vlastně teď potřebujeme si přidat tu modlitbu, ten duchovní rozměr života. A já se snažím vlastně ne ani tolik, aby mě někdo viděl nebo někdy pozoroval, co dělám, ale aby věděl, že se na ní modlím. Takže dost často říkám, posílejte mi SMSku. Na jaký úmysl se má modlit? A já se za vás budu modlit. A tak to funguje i ve farnosti, i mezi námi. I když teda já se radši modlím sama, rozumíš, jako je to samozřejmě fajn, protože mám pocit, že Edičkovi to určitě Bůh věří víc. Když zase u mě vidí tu snahu. Ale my jsme si shodou okolností viděli včera a povídali jsme si o tom, jak je zvláštní, že například, když jsem točila vánoční CDčko v roce 10 a vlastně točila jsem ho celý skoro rok, mně se ten rok všecko podařilo. Všechno. Není to samo sebou zavolat anděli, poprosit prostě Boha nebo modlit se a ne, je to, bohužel u nás v Čechách jsme za pozery, teda jako Eda je z Polska, takže tam ta víra je tak zakořeněná, že tam to nikdo neřeší. Na Slovensku ještě, ale tady, ta bílá zase blbne, ale já se snažím svýma růžencema, andílkama to rozkecávat tady, protože si myslím, že to je důležitý. To duchovno je důležitý. Já vlastně vzpomínám ten rok, protože to byl rok, kdy mě bylo 40, a Lucinka přijala na moje 40. A pak vlastně si řekla, nemůžu tady s vámi svoje narozeninky za měsíc slavit, to 44. snad to tenkrát bylo. A samozřejmě, že ano. A my jsme vlastně úplně jako skvěle prožili ten den, to byla zhodou okolostí neděle. A vlastně jsme slíbili jako také farno, že budeme se za ní modlit. A jak vidíte, ono to funguje. Bylo CDčko, byla modlitba, oslava vlastně těch Vánoc a nakonec vlastně fungovalo to i v celém tím roce. Ještě musíš říct naše plány, jaký máme. No právě, protože my jsme už letos při příležitosti svatého roku milosrdenství, který probíhá celý rok vlastně z rozhodnutí papeže, tak jsme se rozhodli, že chceme v České republice udělat jeden den v roce, který bude dnem milosrdenství, dnem smíření, dnem odpuštění. Ano. Dnem, ve kterém lidé si opravdu jako podají tou ruku a řeknou, dobře, to je minulost, choďme dál spolu, běžme dál v tom životě, ale už ne s urážkami, s tím všem, co nás vlastně někde rozdělilo. A chceme ten den milosrdenství příští rok znova udělat. A kdy to bude? Který den to bude je? Bude to 23. dubna. Už to je jasný, že ten datum je vždycky neděle po Velikonoci. Jo. A myslíme na to už teď, protože nám záleží, aby opravdu, jak máme různé dny, den dědečka, babičky, den otce, matky, aby jsme měli takový den, kde opravdu lidé si řeknou, dobře, já prostě jsem něco udělal, nějakou chybu, anebo sám ze sebou, chci se smířit a mám tu příležitost, aby ten den byl takovým dnem výjimečným pro každou. Neděle po Velikonocích. Neděle po Velikonocích. Kdo si koupí tady ty růžence na mých koncertech, tak bude vědět, že ten den podpoří.
protože už mám pro Edu teď 150 000 korun za něm. Hezký, hezký. Lucie pomáhá. Takový faráři se mi líbí. Ale Lucie pomáhá, ale oceňují to i diváci, posluchači. Já teda tajně jsem se domníval, Lucie, že když budeme procházet vaším domem, tak tady budou rozesetý ty tý a slavíci a všechno. Já jsem zatím schovaný. Nikde nic neviděl. A to máte ve sklepě schovaný? Jako ne, já nechci, aby to bylo, jako, že se tím chlubím, takže já tam mám schovaný v takové jako místnosti tajný. Kam mě občas dovede jenom můj sen, když třeba řeknu Filipe, mě se nějak nedaří, já jsem nějaká, nevím, chtěla bych to všechno jinak a nedaří se ti, pojď sem. Taková samožerná. Tak mě otáhne někde, kde bych měla být samožer, ale já nikdy nespinkám na Vavřínech, protože 18 slavíku je fajn, ale mně by se tak líbil příští rok ten 20. A to si ještě máknu. No, to si domluv tady s panem farářem, moc se ti nahoře přimluví. No, pane faráři, moc děkuji za to, že jste si na nás udělal čas. No a můžu, Filip tady sice neměl, že bychom se podívali do té samožerny, takhle můžem, jo? Ale tak není to samožerná, ale je to místnost, která je fajn. A je tam ještě spoustu místa. Nevypínejte, nepřepínejte, neusínejte, jdem semrknout na slavíky. Lucko, upřímně řečeno, vypadá to krásně, vypadá to kouzelně, slavíci, tý, Grammy, všechno. Hele, ale co je zatím? To jsou jako desítky, tisíce prodřených hodin, obětovaný život, nebo já nevím, jako... Na co to člověk myslí? Ne, a víte, jak to myslím? Prostě, že to není jen tak, že to tady všechno tak je. Tak samozřejmě, člověk musí asi, když je něčím posedlý, když něco miluje, tak tomu musí asi obětovat hodně. Takže já jsem obětovala totálně svůj soukromý život, ten jsem vytěsnala ze svého života úplně. A tak je to taková, jakože vlastně člověk musí obětovat sám sebe. Hmm. A já to miluju a nechtěla bych to jinak. A ne kvůli tady těm cenám, jenom samozřejmě, že to vypadá krásně a já si toho vážím a líbí se mi to a těší mě to. Všechny tady ty sošky, třeba tohle je zpěvačka 20letí, dole teda mám 25letí, což teda zní velmi teda děsivě. Letí, že jsem zpěvačka 400letí, ale já to beru jako motivace na začátek. A třeba i pro mě jako je důležitá tato věc, protože díky státnímu vyznamenání. Já se na to koukám právě. Já totiž. Hele, ale tam je teď jste konečně vyšší, to chvilku, to je sympatický. Vy jste to dostala jako Hana Zaňáková, tamhle ten diplom od pana prezidenta. Čili to se nesmí dát jako na umělecký jméno. Ne, a to bych ani nechtěla. Ale hlavně víte, jaký krásný pocit jsem měla, že jsem do té nemocnice mohla ukázat mámě tady ten diplom, kde je napsaný stejně její jméno, protože maminka byla Hana Zaňáková jako já. A i když třeba jako občas některý lidi tak říkali je, ale pro mě pořád je státní vyznamenání velká věc. A já jsem si dala rok na to, že jsem ho poprvé odmítla teda velmi potichoučku, ale jenom s pokorou teda vůči té ceně nebo vůči tomu vyznamenání. A byl to jeden z nejkrásnějších dní. Měla jsem tam sebou svého tatínka, tatínek si na to koupil kvádro. A byl to jeden z nejkrásnějších dní, jaký jsem zažila. Opravdu. Druhý den jsem to hnedka ukázala mamince v nemocnici a já jsem chtěla svým rodičům poděkovat. Říkala jsem si, proč budu dělat frajera a odmítat něco kvůli čemu? Že pár lidí řekne, stejně kdo mě chce mít, tak mě stejně umeje. Jasně. A já si toho vážím, protože tohle je za 30 let práce. Není to jen tak. A to mě, pardon, jenom, ale ono se říká, že se propůjčuje, nebo tohle se uděluje? Někdy se propůjčuje. I kdyby si řeknou teďko, že se mi to jenom půjčili, nevrátí. A pozor, kolik je tady těch slavíků? Můžu si, já jsem ho nikdy neměl v ruce. Nikdy už ho asi nedostanu. A kterýho? Já třeba... Ono je to těžký? No. Já myslím, že to je jednodušší. Vůbec je to těžký. Já myslím, že to je jednodušší dostat celý. Ten první jako ani nebyl, ale ten 18. už každý rok je nějaký těžší a těžší. Ne, takhle, já se stalo několikrát, že televize třeba dělala upoutávku na slavíka a prosili, jestli bych jim je nepůjčila. A ten pocit, když jsem ty miláčky dávala do toho kufru a odjížděla jsem, já jsem měla prostě pocit, že se mi Filip stěhuje do Ameriky, že jsem to táhla, říkám, jestli mi to nevrátíte v pořádku. Ty malinkatý označky jsou taky fajn. No to je a vůbec jako třeba cena. No pozor, takže letos máme před slavíkama, že jo, slavíci, to je začátek prosince. Ano. Takže nevím, teď probíhá prosím vás hlasování zhruba, nebo bude, že jo, tak to jako nebudeme nabádat, ale víte, co tam máte na cvata? No, a letos by byl teda 19. Lucie je bílá, nepopleťte to. Bílá. Bílá. Lucie Mezera bílá. Samozřejmě, že by to bylo krásný. Já jsem se říkala, tak 20. slavík, to by bylo fajn. No a Pak nevím už. Pak už jenom postavím tady v otevřích kapličku nebo ještě jednou. Nebo tak. Kultura no, ale já chci říct, že třeba cena Grammy, to, co třeba to jsou absolutní slavíci, to je taková menší porážka Káje. Jo, ty koule, to jsou absolutní slavíci. Teď už je jiný, teď už jsou takovýhle ty krásné ladičky. Pozor, ale tady těch cen tolik, že to musíme proběhnout. Ta je krásná, ale dřív to byly takovýhle kouličky, no.
No a pak mám ráda tohleto, to je cena Thálie, to je za Jolanku z Arku. Ano. Pak jsou tady nějaký takový jakože hvězdičkový, tohleto je moje poslední, to jsem dostala z rádia za legendu. Mm-hmm. No a tak, a tohle vyšívala moje babička a to jsou spisy Boženy Němcový, to mám od mámy, to jsou detektivky, to je. Já jsem chtěla být díky tady těm knihám detektiv. To jsou totiž knihy. Třeba se z vás ještě stane mýho Jessica Fletcherová. No, mně se vkrádá taková kacířská strašná otázka. Jaká? Mám v tuhle chvíli tu moc, aby tohle všecko zmizelo, ty ceny, a tady byla Lucie Bílá s manželem, zpěvačka, taková druhořada, třetířada, kterou občas pozvou na ples do Horní Dolní. Proč se děláš ty nesmysly? No, jako napadlo vás to někdy, anebo jste tím tak zapalena? Já to vím, že jo, že tohle já je. Já mám ráda takovou větu. Víte, co mám na mysli? Jako kdyby měla moje babička kolečka, tak by byla školním autobusem. Já nesnáším prostě... to je dobrý. Já nesnáším prostě slovo kdyby a hlavně... Já mám pocit, že i kdybych kličkovala jako zajíc, stejně bych tohleto povolání dělala. Já ho miluju, já jsem na jevišti šťastná, tam mám všechno, co potřebuju. Jsem tam v bezpečí, je to místo, kam vím, kam patřím. To okolo už je trošičku jako těžký pro mě, slíz jeviště a už je to špatně, ale to nevadí, neměnila bych. Já miluju muže a mám prostě, myslím si, tři zásadní mý lásky, jsou pořád moje rodina a vždycky to budou mý nejlepší přátelé. Ale já bych nevyměnila. Já prostě mám plný ty sály, já mám dvě auto areny plný, chápuš, skoro teda už. To nejde jen tak. Ale nejde ani o úspěch, ale o ten pocit slasti, o ten pocit prostě toho, ty naplněnosti. A co člověk prožívá? Sál v tom je 5000 lidí, Lucie Bílá dospívá tříhodinový koncert, kostýmy, tohleto všechno. Já bych to nepřeháněla, mi stačí i 50 lidí. Co v tu chvíli člověk prožívá? Co v tu chvíli, jako je to, co máte v břiše nebo v srdíčku, v prsou, někde, tohleto, co člověk prožívá? Oni jsou jako takové jako chvilky. Na začátku musím najít to, co vlastně ten člověk ode mě chce. Chvilku se tam na tom koncertu šustí s těma bombonama, blikají ty telefony. A já se snažím jim dát to, co potřebuji, a když je mám, to je takový jako okamžik, kdy já dospívám a nezatleská se, protože je to takový to, já říkám, dobrý. A pak přichází to, kvůli čemu tam chodím. Totálně zapomenu na lidi, zapomenu na sebe a jenom tam tudy někam nechávám energii proudit. Odněkud něco přichází. Už ani nevím, to je jak při milování. No. Přemýšlí o toho snad? Ne. Člověk, když tak je to blbý milování, ale když je to dobrý milování, když je to fakt jak wow, tak prostě najednou neexistuje čas, neexistuje prostor, neexistuje nic, jenom nádherný pocit. A to já mám skoro na každém svém koncertě. Je to takového něco, co vím, že už se netýká mě, a nějaký energie, nějakého něčeho nepopsatelně nádherného. Já teda bohužel potom už nemám někdy sílu mezi ty lidi jít a hodinu se jim ještě věnovat, protože se vydám, a lidi si musí vybrat. Buď to prostě jim dám maximum, anebo se rozdělím a budu prostě chodit jenom teda tam s tím řemeslem, bez toho něčeho. Je to neuvěřitelné. Je to něco, co se nedá koupit, co se nedá naučit, a já jsem za to vděčná a děkuji tomu Bohu opravdu denně za to. Za tady ten pocit toho přenášení těch emocí, té empatie. Taky si myslím, že mi dává Bůh těžké zkoušky pro to, aby jsem se uměla vcítit do těch životů těch lidí. Do každého toho, který tam opravdu přijde. Každý měl prostě strach o svou maminku. Každý prostě má strach o svoje dítě. Je tam spoustu lidí, kteří vidí, co to je rozvod, tak je to strašně těžká věc. A jak si člověk strašně přeje, aby se ho to netýkalo, ale týká. Já vlastně všechno prožívám a ty lidi vědí, ta holka ví. To znamená, že kdyby zpěvačka žila ve spokojeném manželství s 5 dětmi a roztomile kynula a neměla ty zážitky těch životních průšvihů. Ale tak třeba Vladimír Komárek malíř vždycky říkal, ne, já si myslím, Lucinko, že vy byste to nemusela takhle jako mít, ale já si myslím, že díky tomu opravdu vím, o co jde, a nekecám, protože kdo nezažije, tak to prostě nemůže prožít. Já jsem dřív nevěděla, co to znamená mít dítě, a najednou se mi narodil syn a já jsem teprve zjistila, co to je láska. Já jsem si do té doby myslela, že vím, ale nevěděla jsem. Já ale nepotřebuji mít celé 50 tisíc lidí. Mně stačí i 50. Mně stačí už ty šatnářky, že vylezou prostě z těch šaten, a ty kuchaři, než to tam domíchají všechno, než přijdou ty platící diváci, tak už ty lidi, kteří tam vlastně jsou v tom kulturním domě nebo někde, tak už to prostě pro mě je důležitý. A
a pak už to tam pouštím. A je to něco, co já nevím, jak je. A proto, když mi někdo řekne, že jsem hvězda, tak se směju, protože říkám, aha, to není pravda, my se na hvězdy můžeme v naší zemi jenom tak akorát hrát. Je to prostě strašně baví. Ještě mě tady zaujala jedna věc, můžu se na to zeptat. Já vím, ceny krásný. A co je tohleto? To je elektrický křesl. Jako fakt elektrický? No, nebojte. A mám si do toho sednout? No jasně, a vy to máte elektriku nějakou puštěnou? No, a co Ružičky, nebojte se, já to takhle zapnu. Teď si vás tady... Ježiši Kriste, to je... Kapete, to mi závidíte, co? Úžasný pozor, jsem v Lázních v Otovicích a moje lázeňská lékař. A protože jste veliký, tak si vám takhle ty nožičky, no to... Ježiš, to je úžasný, no to je krásný. Tak, a teď vás tady... Hlavičku, ručičky tady do toho, nebojte se. Jo, ono to masíruje ručičky. Ano, ručičky. Můžu, já tady budu vzdychat. Ano, klidně. Můžu vás jenom poprosit, že... Já jsem chtěl To jsem nečekal, že tohle tady spolu zažijeme. To se divím, že vás ty chlapy opuští, když tady mají tohleto krásný, jako tady doma. Že chtěl jsem zvát do O2 Areny, ale ježiš, tohle je dobrý, že byste si pozvala sama, tak jako O2 Arena, prosím vás, zajděte se podívat na koncert, já už se tam moc těším a už se to blíží. Tohle to je dobrý. Ano, a stejné pocity budete mít, když přijete na můj koncert 50-50 do O2. On to jede domů? Teď se mi ulevilo, vrací se to nahoru. Čili prosím vás, O2 Arena 5. a 6. 50-50. To je krásný. To je krásný. Milí diváci, měl už bych se rozloučit v tuhletu chvíli, ale tohle taky není špatný. Ale že bychom si ještě, jak se jmenuje ta holčičárna? Do holčičárny, mrkneme ještě do holčičárny. Ježišmarja, zajděte tam i já jsem. Zůstaňte si tady s tím křesílkem. To je strašný, můžu si ho půjčit na chvíli. Jehle, teď to začalo i chodidla dělat. Takhle by tady, já jsem teď... Ono mě to i žmužlá ruku. Ano, ovšem, milí diváci, jestli bych chtěl být pro něco slavná zpěvačka, tak protože slavný zpěvačky mají doma takovýhle křesla. Milí diváci, pokud si v O2 Areně koupíte andělíčka, tak podívejte se, kam jsem proniknul, sem do babince. Andělíčky všechny ručně dělala Lucka Bílá a my je tady pytlíčkujeme. Prosím vás, já už jsem se to naučil, vezmete andělíčka, šoupnete ho do pytlíčku a pytlíček musíte takhle, já tomu říkám, zašprcnout takhle za to. Jenom jsem chtěl říct, že normálně andělíček stojí 250 korun, ty, který já jsem zašprcával, jsou za 300, ty já budu dávat takhle sem. Mějte se krásně. Lucko, mi moc děkujeme za to, že jsme mohli k vám domů přijít. Tvůj, zlomte vás, protože ten váš diář do konce roku, to je teda peklo. Ať to všechno dobře dopadne. Děkujem, babi, děkujem. A vy se mějte krásně a za týden na viděnou. Ahoj.